Lokomotiva řady 375-0, všeobecně známá pod přezdívkou Hrboun, je rychlíková parní lokomotiva z roku 1911, vyrobená v Praze v Libni v první českomoravské továrně na stroje podle návrhu rakouského konstruktora Karla Gelsdorfa. V době před a po první světové válce se jednalo o opravdu elitní vozidlo, ekvivalent dnešních elektrických rychlíkových lokomotiv, kterými cestující se vozí na hlavních tratích, a to jak vnitrostátních, tak mezinárodních. Tyhle lokomotivy sloužily hlavně u nás v době první republiky a postupně po druhé světové válce vlastně už byly ostavány z provozu. Zajímavostí na tomto konkrétním stroji je, že vlastně delší část svého v uvozovkách života už strávila zde v muzeu. Dopravní halu Národního technického muzea zde na Letné zdobí už od roku 1955.